Helifire je hra na hrací automaty a předpokládám, že to bude něco s vrtulníkem. Nejspíš střílečka. Já tam zase mám myš. Já to musím udělat jinak. Moment. Za prvý by bylo dobrý zapnout si obraz, ale za druhý, ještě než to spustím, si vypnu podporu pro myš, protože to mi bere kurzor a pak tady nemůžu přesouvat v okna. Tak. Teď to spustím, přesunu v okno. A je to. A ještě si přesunu sebe. Tak. Celý obraz tam je, takže můžu. Teď to je nějaká ponorka. No, se střeluje teda vrtulníky, no, tak uvidíme. No, jsem ponorka. Zatím to vypadá jednoduše. Co to tam hodili? Nestane se s tím něco? Ne, to je nějaká hlubinná bomba. Střílej teda docela rychle, ty vrtulníci. Zřejmě tohle bude poslední letka a pak se bude dít něco ještě horšího. Ježišmarja, co to je? Tohle jsem nesestřelil. Tohle. To jsou nějaký střely asi. No, takže teďka musím dát bacha, ono to lítá z obou stran. Co když oni doletějí? Aha, když oni doletějí, tak se objeví na druhé straně. Ale nejsou třeba níž, nebo jsou? Koukám, jestli jsou výš nebo níž a tady mě něco sestřelí. A počkej, takže teďka já už nemůžu ke krajům, jo. Protože tam je to nebezpečné. A nebo jsem zase v prvním. Nejsem v prvním, že mají jinou barvu. Teďka už jsou zase v... Ještě jinou barvu mají. A jak to, že tady zase v dole nic nejede? Ve vodě. Aha, teď už. Byla asi náhoda, že nic nejelo. No, teď to začíná být docela hustý pod tou vodou, teda. Já tady můžu trefit. Já bych měl jedno oko nahoře, jedno dole, co... Sakra. Takže jsem to měl udělat asi. Tam obklíčili. No, dva vrtulníky, to už se jímou, tak. Jo, ono to střílí tohleto. Ty žlutý bomby, co tam padají. Tak oni po mně střílej. No. A já se to nějak nezbavím. Co teda, nevím, co proti tomu mám dělat. No, aspoň to tak vypadalo, že ty žlutý dostřílej. Ježíš, tak trošku divně. Máme to znova. Tak teďka jsem podle mě v bezpečí. Nevím, jestli to mám věřit, protože předtím tam taky chvíli nic ve vodě nejezdilo. Ale tady v tom prvním levelu tomu budu věřit. Tak, teď už tomu věřit nebudu. Oni možná začnou jezdit ve... Nezačnou. Jsem myslel, že až když jako projedou přes celý obraz do strany. No co to je? Co to je? Ale jak je to vymakaný? Jak ta jejich střela z toho vrtulníku, když letí dolů a proletí tou hladinou, tak jak tam udělá ten cákanec? Bych třeba nečekal, že se s tímhle někdo bude dělat. A konce jsou různě velký cákance. Někdy je malý, někdy velký. Jo, velký je, když tam jde ta žlutá věc. No a už je tady ten bombardér, co to tady kosí ze strany přes celý obraz. No, jak, se, jak tohle to mám prolítnout, to teda opravdu nevím. U toho se zkusit třeba takhle. Ještě mě zajímalo... Na čem to závisí? Proč tam lezu? Jestli náhodou začne střílet pod tou vodou takhle hrozně? A nebo jestli to na něčem závisí? Tak, teďka jsou žlutý. Ježišmarja, oni se vám je zlí. Mě nemůžou vidět z toho vrtulníku přece. Vůbec není realistická hra tohleto.
Za ty žlutý se přece musím úplně v pohodě dostat, jenom nesmím dělat blbosti. No, je to docela vysoký obraz a já když koukám úplně nahoru, tak pak nevidím, co se tady děje. No, teďka bych se měl začít bát. Už se bojím. Uf. Ta ponorka jaký jede pomalu, no už to tady zase sype. Tenhle ten sypač. Au, no. Jsem neměl jet nahoru, měl se tam zůstat a potom, až když tam bude volný místo, tak jet nahoru. Tady jsou růžový, nebo fialový. Potom... To bude teprve to, co mám řešit. Tohle poslední, tak a teď. Ježiš. Střílelo po dvou najednou. Já nemůžu tady koukat dole a zároveň nahoře. Hele, ono to zmizlo. Byla hromada střel a ono to najednou všechno zmizlo. Nedělá něco, druhý tlačítko nedělá. No už je tam zase ten bombardér, tak teďka si to vyzkouším. No tak. Teď rušej. Tak. No, je úplně jednoduchý. Jsem se toho zbytečně bál. No, ale taky bych je měl se střelit, ne? Taky bylo docela dobrý. Když on už je tam znova ten sypač. No, takhle netrefím, když tady musím soustředit na tohle proletění tomu hodle a ještě mě zabiju ze zora. Poslední život. Tak. No, a to mám radši tudy. No jasně, on střílí vysloveně jenom na mě. Tam měl volno, tam nestřelil. A jen co byl nade mnou, tak už střílí. Podvod. Klasický počítačový podvod, využije informace, který má a nemá je mít. Proti mně. Tyhle ty zelený, můžeme začít rovnou od těch žlutých, ne už. Když už vědějí, že jsem tak dobrý, že se tam dostanu. Takže bude sypáč, to už taky ale vědějí, že já to dokážu přežít. Ne, to mohlo sejmout. Teď bude otravovat, no, zase tenhle ten. Se to nesejmulo, jak to, že mi to sežralo střelu. Něco mi sežralo střelu. No, dobrý. To neskoušejte. Ať už je to cokoliv. Zkuste jenom umřít. To dovoluju. Na jaký kraj moc nepolezu. A kdyby tam vyletěla ta rychlá střela, jako už párkrát, tak bych taky neměl šanci. To já můžu sestřelit tomu vrtulníkovi tu bílou střelu, nebo co? Uf, ještě jsem to sejmul. Ono to zmizí, když já sejmu všechny ty nepřátelé, ale bude ta koule střílet na druhou stranu? Nebude. Ona přestane úplně, když pálí nalevo a já ji podplavu doprava. Jaj! A, jsem si nějak nevšiml, že to tam bylo, no. Že oni tam nepošlou všechny vrtulníky, abych je mohl všechny hned najednou sejmout. Hnedka to sem pošli, jasně. A ono je to úplně za obrazem, že já ani nemůžu kam k němu. Další podvod, no. Poslední blbej vrtulník, tady bude machrovat. Já ho nedostanu. To je dobrý teda, no. Co s tímhle mám dělat? No, mě ještě zabije, ještě než to vyřeším. Já si za ty žlutý nedostanu snad. Moment, podívám se, kolik je rekord nahraný. Já tam mám 3600 a na prvním je 15 000. No, nejsou to tak velký rozdíly, ale... Akorát, že... To značí, že je to nemožný nahrát pořádný skóre. Cože, je on 200, aha. Já myslím, že mám 1700 aspoň.
To je, doufám, že je to ale můj top. No, už tam 500. Tady ještě, když se střelím třeba tohle, za to bude určitě hodně. A no, tyhle ty sypači, to je tam prostě na schvál, že už to mám mít vystřílený. Abych se nezdržoval určitě. No. Tamhle dole je nějaký výbuch, který nedovybuch. Už zmizel. Mám 1000 bodů. Jaj. Jo, o týhle rychlý střele jsem předtím mluvil. Teď jsem to kvůli tomu netrefil, že mi to tady blokovalo střelu. Dole zase velký výbuch. No co s tím mám dělat? Mám opravdu bejt jenom tady v prostředku, abych měl šanci uhnout. Tak, žluťák. Hnedka mi tam šoupne sypače. Teďka to cítím v kostech, že to půjde. Hele, sypačovi to nějak přestalo sypat. No, už je tam aspoň třetí, že od začátku. No, to je dobrý teda, co já s tím. Machruje a přitom to k ničemu není. Ježíš, další. Já potřebuji sejmout ten vrtulník, ale na to potřebuji klid. A ten vrtulník tamhle vždycky stoupá po kraji. No jenže já tam nemůžu střílet na kraji vůbec. No se pomalá. Ponorka ještě ke všemu. Tak. To dostal hned. A hele, jsem to otočil. To zase od začátku, akorát, že je to 100x těžší, že jo? Taky známe. Na 2000 bodů, hele. Tam přidal nějak. V prvním levelu, že byli jezdili už tady ty. Možná, že je dlouho zabijím, tak proto. Je. No, co s tímhle? No se radši zabiju, jo, než abych tam kličkoval. 2300, sakra, to je tuhý. Ještě to zkusím jednou. Ale tak jako mohli tam dát trochu víc těch barev, ne? No, prostě netrefím. Tak. Podle mě je to jenom o čase. Pane bože. V určitý čas, třeba minutu od startu hry, tam začnou jezdit tady ty boční. Je úplně jedno, co tady dělám a v jakém jsem levelu. Tohle vlastně to jsou už pořád stejné taktiky, akorát jedou trošku rychlejš. Až potom ty žlutý začnou dělat něco jiného. Vlastně smrt pod vodem a pod vodou zároveň taky. Tady něco zase se střelí ze strany, že jo? Tak žlutej. No, tak hezky jsem ho trefil. Tak hezky jsem ho zase trefil, no a rovnou jsem umřel, no. Bych to chtěl ještě dál se dostat. No, to tam stejně bude asi pořád dokola, ale... Proč je to takhle zničený tím sypačem? Jsem je pokuchal pěkně. No, teďka už mě to začíná tady komplikovat. Tak, máme tady fialový.
No, a teďka už mě rozhodili. A já se tady zabiju úplně normálně. Teď mě zastřelí ze strany, to vím. Přímo to čekám. Ne jo, ale já jsem nad sypačem, jsem na něj vyzrál. Heh, to nečekal. Tak pojď. Jsem na vás připravený. Sypač mi tady nechal díru. Sakra, to mi nevyšlo. Teď už mi tady sypač díru nenechal, ale toho měl sejmout. Ale nechal. Tak. A jdeme zase na zelený. Kolik mám? Jeden život. To je víc, než jsem doufal. Přijde mi, že tady střílej teda rychlejš. Jak ty bílí, tak ty žlutý. Tak teďka tady máme azurový. Jak já to nemůžu sestřelit? To prolítlo normálně tím nepřítelem. Ve vodě, tím tlustým. Jo, tohle je ta zlá střela. Jo! Znova zlá střela. A sypač už je tady. No, to je blbý. A to tam byl poslední. Tak. Teďka jsou tyhle ty fialový. Mají teda nějakou jinou formaci. Než předtím. Předtím tam vybafli hned na jednou. A teďka po třech. Ale ono by to ještě mohlo vidět. Dobrý, vyšlo to. Je, ale ne. Takhle trapně. A tam byl stejně sypač, ten by mě asi dostal. A já si myslím, že to stačí do 3000 skoro. Jsem nahrál. No. To je pekelný. Zajímavá hra, ale mohla být víc propracovaná. Ona teda tam má spoustu detailů, jako třeba to cáknutí do vody. A ještě různý cáknutí, když oni střelejí, tak je malý. A když tam hodějí tu kouli, tak je velký. A takový věci. Takže na tomhle si dají záležet, na takovýhle vlastně jenom vzhledový věci. No ale to, že tam přijede sypač, všechno to tam nasype a jako co proti tomu dělat. Pořádně nic, jenom to prolítnout jen tak tak na milimetry. No ale hlavně tam jsou, já nevím, čtyři druhy vrtulníků, respektive barvy. A pak už to jde zase úplně od začátku, jo. Tak to tam mohli už přidělat ještě další barvy a že by letěli třeba aspoň z druhé strany. Nebo ze zhora dolů a pak lítali nad hladinou, nebo takovýhle maličkosti, to by přece už tolik toho kódu do té hry nepřidalo. A bylo by to o mnoho zábavnější. Oni tam dají radši nějakýho sypače, který úplně nesmyslně tam střílí střely ze strany. A tím se to stává úplně nehratelný potom. A jako chápu, že když ten, kdo se to naučí a umí se mezi tím klíčkovat, tak asi mezi tím vyklíčkuje úplně snadno, ale je to škoda, no, že to pak takhle rychle jede hned od začátku. A je to jenom rychlejší. No. To je škoda. No. Ale překvapilo mě to ta propracovanost v těch detailech. Ale na druhou stranu zase nepropracovanost v té hře. No. Což je škoda. Ještě se tady můžu podívat, na čem to běží. Intel 80, 82 MHz anebo 8035, 6 MHz. A tlačítka to používá. To je pro dva hráče, ale každý používá jiný joystick. Jo. To jako hrajou oba najednou, to asi ne. Tomu nevěřím, že by takováhle stará hra to měla, že hrajou oba najednou. Protože tamhle dole mám stejně jednu ponorku a u ní nula. Tamhle napravo nahoře bude skóre pro druhého hráče možná. No, zkusíme to. Máme to pro dva. No, samozřejmě, na střídačku. Takže oni mají ale každý vlastní joystick. Ale přesto nehrajou zároveň spolu, to je taky škoda. Ale to už bych aspoň trošku chápal, jo, že to už je složitější na ten výkon a tak. Ale že tam nedají další barvu vrtulníků. Když oni asi další barvu. Kdo ví, jak to s těma barvama bylo, to může být klidně černobílá hra.
Tady vidím, že je nějak vystínovaný pozadí, to červený, a to normálně nebylo. Tam byla zase nějaká slída barevná přes obrazovku asi. No, takže nevím. No, každopádně, kdyby tam neměli jinou barvu toho vrtulníku, ale dali tam třeba, nevím, letadílko, no, tak to je pár pixelů jinak a bylo by to lepší hned. Takže tohle byla hra Hellfire. Já to zavírám, posunu si kameru, ale až za chvíli, a budu vylosovat hru na příště. Tohle bylo teda rychlý. Asi to tady zapnu, tady to vypnu a tohle to taky zapnu a sebe posunu. Tak. Odečtu posílení platform. Dobrý. Máme novýho podporovatele Forkise 81, díky za podporu. Objednával si minulé hru na přání. Batmanovskou šílenost s pěknou grafikou. Takovou hru jsem ještě neviděl. To mě opravdu překvapilo. Posiluje teda Mega Drive. Ten už je dvakrát posílený. A já jdu teda vylosovat. Jo, počkat. Ještě než se to tady vyřeší. Forkis získal tady odznak a dostal schopnost vylepšený mozek. Takže mu to bude teďka pálit, že když dostane příklad, kolik je 1 plus 1, tak okamžitě bez přemýšlení řekne 2. To je velká výhoda. Teda jako trošku blbej příklad, dobře, no ale tak odmocnina z miliardy 356 milionů 483 tisíc celých 1 je a hned by to věděl. Tak dá se to použít na různé věci. Užitečná schopnost. A já vylosu platformu. Tak uvidíme, jestli padne posílený Mega Drive nově ještě víc. No a je to tady. Zabralo to a bude to Mega Drive. Tak, jo, počkat, abych to měl odstranit nejdřív. To byl nějaký ten Batman, ale ono se to jmenovalo od A, myslím. Nějaká adventura. Tohle to bylo, takže to odstraním. A teďka si vezmeme všechny hry. A vylosuju hru. Tak. Bare Knuckle 3. To je nějak mlátička, není to jenom jiný název pro Streets of Rage? Já jsem to nikdy pořádně nehrál. Já jsem to nikdy nehrál vlastně vůbec. Ale myslím, že možná to je jiný název pro tuhle hru. A to by měla být hodně dobrá hra. No, uvidíme. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a díky tomu získat právě nějaký odznak jako Forkis. Mimochodem, s tím vylepšeným mozkem by se dobře chodilo do kasína a vyhrávalo v pokru třeba. No nic. Získáte nějaký odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň můžete posílit nějakou platformu, která se bude častěji losovat, anebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát Bare Knuckle 3. Jsou holí boj holejma pěstma, nebo něco takovýho v překladu. No. A já si myslím, že to bude ten Streets of Rage, akorát že pod jiným názvem. Oni vždycky tu hru vydají a pak v Japonsku, v Evropě a v USA se to jmenuje jinak úplně. A pak se v tom nikdo nevyzná. Tak to bude příště.